OK, je 15.4. a dneska výjimečně nezačínám v posteli, jako vždycky, ale už rovno takhle z ruku už připravený, protože pospíchám, jelikož jdu zase pozdě. Mám být za 3 minuty, mám být na Budějovický, já jsem teďka doma. OK, upload do video na dnešek. Jo, už to trvá, už jenom 88 minut a uploaduju to už od 5 od rána, jo, takže a je teďka 12.42. Takže já si myslím, že ten internet je fakt na předdržku. No nic, já teďka razím za Lukasem z Blackwoodu. Jestli někdo nevíte, kdo nebo co, nebo kdo jsou Blackwood, jestli pojďte do popisku, máte tam odkaz na jejich YouTube channel. Je to prostě label, jo? Blackwoodu například Charlotte, René Dank, Foskalma a podobný lidi. Takže se pojďte do popisku. No a já jdu teďka za Lukasem, který je vlastně jeden z těch hlavních z Blackwoodu. A jedeme vlastně do naší firmy, do Profiboard, jedeme vyzvednout dva boardy pro ně, protože my jsme jim dávali teďka 7 boardů a dva jsme dali omlem jakoby špatný, takže jdem vyměnit a na schůzku. No a potom musím za mámou a tak si toho dneska hrozně moc, večer mám party narozeninovou, to se všechno ještě dovíte. Ach jo, nejkoliv hnusně, prší, a mám z toho špatnou náladu. Jsem teďka tady v autě s Lukasem z Blackwoodu. Zdravím. Čau čau. A jedeme teďka do Kába reklam, vlastně, kde máme ty naše boardy, protože jdeme vyměnit, tamhle vzadu vidíte dva naše boardy, jelikož jsme jim dali omylem prostě dva špatný boardy, tak to jdeme vyměnit za ty správný, aby bylo všechno v pohodě. A potom jsem za mámu a tak, takže dneska je dost zajímavý den. Co jinak, jak se máš? Já se mám dobře, jako vždycky. Dneska nějaký koncert máš? Já dneska hrajeme ve Valašském Meziříčí a zítra v Brně, takže máme celý víkend na cestách. Tak to se určitě máte na co těšit. OK, jsme teďka na arkádách, já se tady už s Lukasem pomalu rozloučím, protože Lukas jede do studia. Já jdu teda za tou mámu, protože tam mám nějaký dopisy a podobně. Teďka se dohodneme na nějaký spolupráci, že se určitě máte co těšit. Nějaký soutěže po Blackwood Hadry. Přesně tak. A tak no, takže se uvidíme asi později. Serus. Čau. Měj se. OK, chtěl bych vám říct o takovým funny příběhu, co se mi dneska stalo. Já jsem právě jel, od domu jsem jel tramvají vlastně přes Anděl na Ipách a kousek před Andělí nastoupily do tramvaje dvě holky, jo, takový, nevím kolik mám, tak 13. Poznal jsem tak nějak, že ty holky mě nejspíš asi budou znát, jo. Nejen, že teda jakoby na mě furt koukali, usmívali se takhle, no ale jakoby jde o to, že mě sledovali až na Budějovickou. Tramvají jsem jel teda od, nazvíš, že od Anděla, ještě jakoby dřív, od Anděla jsem jel až na Ipách, tam jsem přestoupil na metro a jel jsem metrem na Budějovickou. Čekal jsem tam jakoby na toho Lukase jakoby z Blackwoodu. No a jak jsem vlastně na ní čekal, tak oni tam furt ty holky stály a furt jakoby se googlila takhle a procházeli tam přede mnou. A jakoby nevím, si chtěli říct se jakoby přijít o fotku nebo já nevím. Ale prostě, že mi to hrozně vtipný, že chudák holky si šly asi ze školy nebo takhle a dali si procházku se mnou jakoby přes celou Prahu asi. Jenom kvůli tomu, aby vlastně... Oni ani za mnou nepřišli, se stodili jakoby asi o fotku. Teď bych chtěl říct, že když mě někdo uvidíte třeba a budete chtít se mnou fotku nebo jenom pokecat aspoň, tak určitě přijďte, nestejte se, já vás neukousnu, i když se někdy tvářím jakoby nějak na straně nebo tak. To spíš jsem třeba zamýšlený, že na něčem přemýšlím, protože teďka toho moc, anebo jsem na mě třeba unavený, jo, to se mi taky stává, že mi někdo napsal, že chtěl za mnou přijít, ale že jsem vypadal jak zombík, takže se mě bal, že ho sežeru. Takže tak, no, jenom jste viděli, že prostě to, že se tvářím jak kakabus, tak neznamená, že budu nasraný i na vás. Teda pokud zrovna nejím, to mě fakt naštve. Tak jo, jsem teďka u mámy a ještě bych s vámi chtěl probrat jednu věc, ale myslím, že tak moc to nepůjde. Takže počkejte chvilku. Ježiš. Mám pro vás přichystanou soutěž o 10 listků na Majáles. Bude 5 výherců a každý výherce může vyhrát 2 lupeny na Majáles. Myslím, že to je dost easy soutěž a teďka vám řeknu, jaké budou pravidla. Je to vlastně úplně jednoduchý. Stačí, když budete hlasovat pro krále Davida. Máte tady, máte v popisku máte odkaz přesně na tu jeho vlastně stránku, kde můžete hlasovat. Je to Davidus Carolinus von Bohnitz und Bedru, co? Když budete mít odhlasováno, tak stačí, když uděláte screen a pošlete screen na e-mail majales.soutěž@gmail.com. Tady máte napsaný, jak se to píše. A to je vlastně úplně všechno. Ze všech e-mailů, co mi přijde, tak vyberu teda 5 výherců, který dostanou 2 lístky. Budu vybírat úplně náhodně. A ty, kteří budou z Prahy, tak lístky jim předám den před Majálesem osobně. Můžeme se někde sejít v centru, natočím z toho i video. A ty, kteří jsou jakoby od Prahy a nebudou chtít dojíždět zbytečně do Prahy kvůli tomu, abych jim to předal, tak stačí, když přijdu na Majáles a tam vlastně už ty pořadatelé, kteří vlastně pořádají tady tu soutěž, tak ty vám to všechno předají. To vám dám ještě vědět, protože vám odepíšu na e-mail. No kámo? Když jsem na Andělu a máme tady trat a on nezvedá telefon, co mám dělat? Daddy nezvedá telefon? No. Kámo, asi spí?
OK, kde jsem to skončil. Soutěž potrvá do 24.4. do půlnoci. Pak vám prostě odepíšu ti, kteří vyhráli a tak, no. Myslím, že to je easy soutěž, myslím, že by se vám mohla líbit. A ty, kteří chtějí na Miles a nemají ještě lístky, tak se tam určitě můžeme vidět. Další věc je, že bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že se vám tady ty vlogy líbí a že mě podporujete. Chtěl bych se vám omluvit, že ne každý vlog bude určitě nějak nabustěnej, bude nějak jakoby hrozně superově sestřinej a podobně, protože ne každý den je nějak zajímavý něčím, jo. Takže ne v každém vlogu bude tolik například sestřihů editačních, jako byl třeba včerejší vlogu. Včerejší vlog třeba byl takový chudší, tady ten možná bude taky. Ještě nevím, jak to všechno vyvíjet a jak to všechno dneska budu stíhat. Chtěl bych, abyste pochopili, že ne každý vlog nemůže být prostě tak super, jako prostě třeba ten první a podobně. Já jsem teďka u mámy zase v bytě a pamatujete si, jak jsi měl takový ten modrý pokoj, tak za tady těma dveřma je úplně jiný, předělaný pokoj. Ještě tady teda není vůbec zabydlený. Eni, pojď. Pojď jen. Eni, papa. Ahoj. Čau. Ahoj. Tak jo, razem domů. Připravit se na večerní party a hlavně si udělat prezentaci na přednášku zítra na CraftCon. Čím jsem víc a víc starší, tak si uvědomuji, jaký řidiči v Praze jsou hrozný prasata. Protože tady například je hrozná jakoby kolona, nějaká zácpa, když se takhle podíváte. A někteří jsou takový kokoti, jenom kvůli tomu, že pospíchají, tak jezdí prostě přes tramvajovou trať, vlastně kde nemohli vůbec jezdit a tím vlastně dají ještě větší zácpu prostě MHDčku, jo, protože prostě tady zase kvůli tomu prostě kvůli nějakému autobusu debilnímu nebo kvůli nějakému autu tady stojí prostě tramvaje a ty tramvaje se prostě nemůžou pohnout. Já jdu teďka za Denim a tam už dál se vidím Dennyho s Mikem a s Davidem kávou. Nazdar! Zahřátá kamera, ty vole. OK, jsme teďka tady s Dennym, s Mikem a s Davidem. Jsme teďka na Running Sushi a já jsem si dal takovou okružní cestu po páse, ty vole. A jede to nebo ne? Vůbec ne. Jsem si to rozsral. Jsem se posražil. Razíme home. Ale komu pojďme ještě se. OK, my teďka jdeme... Kámo, jdeme narvaný od Running Sushi. Domů. Ne, jo. Já jsem měl být v 6 hodin na Národní. Kámo, kde máš to auto? DTAčky. Tamhle, ty vole! Aha. OK, teďka jsme šli vysadit tady Davida na hardboardu. Počkej, tady to, tady no. Na Kábisovi, profiboard. Danny dostal teďka vlastně od nás, jelikož profiboard je vlastně, dá se říct, že on, já jsem spoluvlastník. Jste to viděli, já jsem to zlomil, protože nevím, asi nebylo kvalitní, takže já teďka jsem mal profiboardies. Natočíme to nějaký vtipný video, co? Myslím, že tady ten board je hodně, hodně dobrý. Co to třeba spojit s nějakým lyžováním, co myslíš? Ty vole, lyžování po městě? To zní jako výzva. To zní výzva, kam jdeme na to, ty vole. OK, jsme teďka doma a já se jdu připravit, protože za hodinu mám být na vlastně na mojí oslavě narozenin, na kterou se hrozně těším a něco vám asi odtamtud natočím, uvidím, co mi vůbec bude chtít a jak to tam bude vypadat a jestli tam bude vůbec něco vidět na té kameře. A hlavně bys ty stíhal ty vole svoji vlastní oslavu, ty vole. Přesně. To byla kancela ostuda tam přijít takový pozdě nebo vůbec. Kamona, tady ti přidám tvůj nový profiboard. Kámo, ti říkám, já jsem mega šťastný, ty vole, ti říkám, kámo, že tak už nemohu jít vůbec pěšky. Budeš buď autem nebo profiboard, ty vole. Jo, ale to je pravda, kámo, autem vždycky se dojedeš někam jakoby na metru.
pak jako by na metro už dojedeš Havrisem. Pokud byste taky chtěli tady ten profibord, tak se určitě podívejte do popisku a dávám odkaz vlastně na firmu, která, u který vlastně jsem spolumajitel, se dá říct. A máte tam nejlevnější ceny, prostě, které můžete vůbec na trhu sehnat, protože jsme se prostě snažili vás nevoškubat jako ostatní firmy. Jako kuře, jako kuře. Teďka právě dneska si brali Blackwood 7 boardů od nás na dlouhodobou spolupráci a máte se co těšit, protože pro vás připravují nějaký soutěžový merch a podobně.